Vítejte zpátky. Jen tak zrovna teď dostal čas v době, kdy nemám čas. Absolutně úžasné. Nevím, kde jsem ho nabral, ale jen tak random prostě. Bože, já jsem hrozný teď v té hře. To je strašně nezvyk, no, po té době. Jde to dost poznat. Ale hej, říkal jsem si, že skočím. Určitě bych nechtěl přestat podporovat tady tuto hru, protože je to prostě taková ta srdcovka. No. Je to hra, na kterou prostě chci vždycky tak to jako i nějak podpořit, ale bohužel jako i když chci, tak to není dostatek, abych prostě mohl. Jo. Prostě studuju a teď ještě povinné prostě exkurze nebo podobně, tak tež prostě teď, že jo, je započtové, takže i s učením to není nejjednodušší, ale říkal jsem si, že k tomu sednu už někdy a že bych mohl teda konečně něco spráskat tady. Jde cítit prostě v rukách, že to nemám vůbec. Já to cítím, jak prostě můžu prostě můžu udělat lepší kombo, jo? Můžu prostě to líp zakombit. Je to takové, že je to škoda, no. Když jsem byl jiný, no. Když jsem to valil trošku. Možná chvilička zase do toho dostanu, jako chce to. Chci to maličko rozehrát možná. Já za chvilku budu mít stejně asi večeři, takže... Já jsem hodně vytížený. Jestli si myslíte, že nejsem, tak jsem hodně vytížený. Ach jo. Pro jednou to nebude asi tak jednoduché, co? Tady bych ho mohl seknout pomocí tady té blbosti, ale vždycky si musím dávat pozor, při oslepení vždycky hlavní dává tu blbost, no, že vás rozhodí. A pokud vy se odstnete maličko jinde, než v jeho range, tak prostě konec. Jo. To mi strašně vadí, protože je to myšleno na mnohem více hráčů, prostě to dobývání. A pokud jste prostě sami, tak máte krušné chvíle. Jako jasně, že si to můžete zkusit solnout, proč byste sakra nemohli. Ale hej, budete mít krušné chvíle, jo. Pravděpodobně pokud třeba nejste archer, že můžete dát klam, tak nevím. Tak byste měli docela to asi těžší. Docela var nebo holy shit, s tím by měl hodně velký problém, si myslím. Ten archer ještě, že si tu může takto jakoby aspoň trošku z dálky, jo? Aspoň malinko, jo? Tak si tím aspoň trošku jakoby pomůže. Ale... A jinak proč jsem na Valu? No byl jsem na Deru a nikdo tam jako nebyl z řad Valoriánů. Takže jsem musel to přepnout, jo? Si vás to jako zajímá. A Xadra docela je na tom nedobře, jo? A to už předtím jsem říkal, že Xadra je single player, jo? Nekaž mi to! Ty vole, tak pojď jedna ve jedna. Vete jajzl. Jsem mohl aspoň něco mít? Nope. Kdo si mě zabije? No tak super, ty vole. Jsi mi teda pomohl. Já teď nevylezen, jistě, že ne? Nebo jo? Pravděpodobně bude plácat 10 000 nevidímek, že bude mít fucking respekt tyhle z levelu 9. Oh my god.
bych zkusil. Ale jako body se hodí, ne že ne, jako nebudu lhát, body se hodí po dlouhé době. Body se hodí nížiny. Oh shit, oh shit. Debuff. Oh shit, jsem mrtvej. God damn it. Opravdu mi ještě někdo píše. Nemám to jednoduché. Fakt jako jsem uvažoval, co budu dělat jako s kanálem a podobně. Protože přiznám se, že jsem měl docela hodně myšlenek, třeba na Vánoce, že bych daroval nějaký předmět nebo podobně. Třeba i set nebo ta... OK. No tak ten na mě bude tu kempit, takže to je zbytečné. Ten tu bude kempit. Tak to je jako konec se mnou. Že by... hodně, má hodně dobré věci, no. Tak to asi nezajebkám, no. OK. Nedám je, pokud jich bude milion, možná. Jenomže jsem si říkal, že potom stejně nikoho pořádně by to nepotěšilo. Akorát by každý řekl, no, když se s někým domluvil a tomu se to narval. Takže by se to stejně minulo účinkem. A já bych teda přišel akorát do věci a nemělo by to žádný prostě takto vliv. Tak když mám aspoň nějaké věci, tak je to trošku třeba prestiž nebo takto. Lidi se třeba mrknou na video a prostě řeknou si, že je to lepší nebo něco. Ale tak to je to prostě málo, no. Malý účinek by to mělo. Ti to budou prostě kempit, tam to je zbytečné. Tak kempěte, no. Já můžu... reálně můžu jakoukoliv jinou pevnost zkusit, takže... Ale no tak... Tu neberu prostě vůbec nic. To prostě je úplně zbytečné. Mě víc bere tou malou ploškou, než já mu... OK, dobře, budíš. Really? Taky jsou tu hodně teda na kempení. Ale ne, rozdělal se mi pohled, no. Jak se z toho dalo dostat? Z toho se dalo dostat pomocí permarasy a tu bohužel nemám. Takže rip, asi tak. To je docela zklamání teda. Čekal, že něco aspoň uklovním, vypadá to, že ne. Bohužel. Jak vypadá tady Hesed? No, Hesed vypadá taky ve válce, ale s tímhle pohledem nedobíhu teda vůbec nic. Taky jsem si říkal, jestli prostě má cenu natáčet nebo takto. Ale chtěl jsem prostě tomu zůstat nějak jakž takž věrný nebo něco, ale bohužel časově to fakt nevychází a já se nemůžu zaručit prostě. Hodně mě to štve, ale nic s tím neudělám. Taktež mi je docela líto, že prostě pod sebou má tuhle hru Gameforge. Ne, že Zemi by v tom byl lepší. Vlastně ani publisher, ani developer.
prostě s tou hrou nedělali dobré věci. Prostě oni, ta hra byla výborná, jak ji vydali, ještě po Call to Arms, prostě to byla doba, kdy ta hra prostě frčila, a potom to byly prostě peče, které tu hru zakopávali, jako. Mohli to udělat mnohem líp, co se týče nějakých věcí. Jo, jasně, co se týče třeba Battlegroundu nebo tak, to když si to vezmu, tak aby byli všichni jakž tak sjednocení s tím, že sjednocení nejsou, nebo podobně. Nebo bitvy světu, jako myšlenka nebyla zas tak špatná, ale stejně by bylo lepší, kdyby teda byli kompletně všichni na stejné úrovni, I guess. Nebudu útočit, tak třeba si mě nevšimne, že spí tady už. Tak trošku. Já tu nic nedělám, ok? Jde vidět, že na té sadře už prostě chrápu. Už jsou tu jenom pro bedny. Já se jim nedivím, jako. Já jsem reálně si myslím jediný Valoriánec, jako. A to jako si nedělám srandu. Si reálně myslím, že jsem jediný Valoriánec v celé hře aktuálně, jo. Já jsem neviděl nikoho zatím na Valorián. Nikoho. Xadra. Single player, jenom pro vás. Jako na druhou stranu, jako, když si můžete zahrát, ty vole, solo proti celému národu, jo. Myši. Jsou docela šťavnaté vyhlídky. Ne, ne, teď mě rozhodí. Oh, nevyšlo mu to. Dobře. Oh, on se vrátil. No tak nic, no. To oslepení se mu neměl dávat, teď mě rozhodí a bude konec. Jo, když jsem blízko, tak on místo toho sekne asi, ok. Tak to budu muset pro příště dělat. Nevím, no, už jsem to dlouho nehrál. Je to pořád nostalgie, ale prostě chtěl bych se tomu věnovat víc, upřímně se přiznám, že jako na té hře mám ještě spoustu setů, které bych chtěl natočit. Nemám ani tak moc achievementů, který bych chtěl nějak dosáhnout nebo něco. V podstatě cokoliv šlo v této hře, tak jsem v podstatě dosáhl. Už není prostě nějaká věc, která, nevím, na které bych až tak lpěl, že bych to musel farmit denně, nebo co já vím. OK, stejně by mě zabili. Oh my fucking god. No určitě týpka, co tu bude mít, vole, PvPčka namaxované, ještě dva. To nezabiju. Můžu ho zkusit debuffnout. Možná. Tři hned. Ale to bude asi tak možná všechno. Ty vole, ani mi to nevíde. Vy mi zkazíte i tu malou radost, ty vole. Je to smutné. Je to opravdu smutné. God fucking damn it. A měl bych se rychle portnout jinde. A ono mi to jako nepomůže, jo. Docela mi to nepomůže v ničem, tak trošku, ale ten mosud je vzdálený, ten bych teda mohl uklovnit, ale s tím, že tu teď budou hlídkovat, tak to nevidím moc, jako, vím to docela blédě, ok, vidím to tak, že tady se naspavní za asi tak 5 vteřin, dá mi IKáčko na ránu a to jméno neznám, tak možná by byla možnost. Docela mě kýlí, ne, že ne? Ty vole, proč nedal? Ten klam byl šťavnatý, ty vole. To jsem posral. Oh my fucking god. Toho jsem fakt mohl zajebat. Nevím, proč ten klam jsem nedal. Už stojím docela za hovno, no. Nejžiný.
Ne, teď tam budou dva, come on. Really? Můj luck, ty vole, je neskutečný. Docela teď jako si připadám fucking Alenka, ty vole. A nejen říše divů. No tak když mě šije ještě, OK. Dva fakt nezajebu, ty vole. No, tak to asi fakt nedám. Myslel jsem, že aspoň něco třeba šlehnu, ale vypadá to, že ani hovno. No tak ten bude tu teď kempit. Jděte do hajzlu, ty vole. Samotný tu asi udělám velké kůlové. Můžu ho zkusit debuffnout. Pokud se ne... Děkuji. Pokud se neprobudí. To je fucking useless, ty vole. Opravdu useless. Já bych za něco stál, tak bych tu hru fakt musel hrát aspoň trošku denně. Jinak tak to neudělám fucking nic. Ten kněz už prostě vidíte podle HPček, že bude mít aspoň prostě 22 hadry PVPčka. Takže prostě proti němu taky neuděláte nic. Tyhle neviditelnost. No nevím, no. Okay. To bych mohl, aspoň jednoho, ty vole. No vidíš to. No vidíš to. Teď si začne stěžovat, vole. Mosud! Zařve, ty vole, do toho chatu. Uvažoval jsem, no, že bych třeba dal jeden set někomu, třeba v soutěži nebo podobně. Ale fakt by si lidi akorát stěžovali, že jsem se domluvil nebo co já vím. Nikdo by to neocenil, tak je to stejně jedno. Dva, jo, zase. A ještě hlídka, takže jako trošku nemám chance. To asi nezajebu dva, ty vole, když jsem měl problém s tím knězem, no. Ale tak jako, ej, zahraju si, no, aspoň něco. Tak pokud se nabufujou ještě, no tak to končím, jistě, že se nabufujou. No pojď, pojď, no pojď, pojď, vůbec se nepojď. Doufám, že nejsou ve skupině. Bych měl aspoň šanci. Oh, fucking hell. OK, mám tu klam. Really? Trošku důležité kouzlo mi nevyšlo, ale OK. No pojď. Ty vole, come on, dude. To je špatné. Mám mnohem další bublinu. Tak to ne, vole. Pojď sem! Vrať se hned! Mám tě. Oh my fucking god, aspoň něco. Tak teď si můžu zkusit toho kněze. Ale, OK. Tak asi nic. 3 minuty, to tu dojede. O co se vsadím? Teď si dá nevidímku. Ne? OK. OK, I guess.
Ale no tak, ten prýst to kazí, ty vole. S tím prýstem za zády to prostě nezajebu ani za ono. Já bych musel zase, ať je prostě sám, jinak to nedám. Plus, ať ho to schodí. Healy, no, jasně. To víš, že jo. To víš, že jo. Tady pak ho máme. No jo. Hajzl jsem ještě zůstal. Skill už mi nezůstal, ale hajzl jsem furt. ten prýst mě dojebe. A ta bublina nenačetla jako proč? To asi těžko. To asi těžko. S tím prýstem v zádech ho nezajebu. Bohužel. No nic, to bylo všechno pro dnešní video. Doufám, že jste si to aspoň trošku užili. Přestože to stalo malinko za ovno z mojí strany. A nedobilo se vůbec nic.